Tak vítejte u dalšího bazaru. Tentokrát je to takový trošku téma. Já tady teda nemám krabici, protože to se odehrálo už dřív. A já jsem to z té krabice musel vybalit, vlastně abych zkontroloval, jestli je to v pořádku, ale neměl jsem prostě čas to nakamerovat. Ale nejsou to tu ty věci, jo. Ale řekneme si trošku v rychlosti, o co by se mohlo asi tak jednat. Takže tady máme prostě sadu košů, řekneme, budeme se bavit o koších této velikosti. 25 cm nebo 27 cm, tak nějak je ten průměr toho koše. Ale začalo to už v počátcích, já nevím, těch 50. let. Tohle to je třeba reproduktor, si myslím, v počátcích třeba 50, možná 4, 53. Kdy tady ještě se nejedná o žádný vrchlík jako krytovaný a není tady ani žádný kryt na cívku. Je to tam možná trošku vidět, není tady žádný kryt na cívku a označení je AN63303. Šroubovaný magnet, jo, takže to je klasický širokáč. Tady má samozřejmě dírku, jo, není to úplně v dobrém stavu. Někdo to prostě, takhle jsem to koupil. Další, který pokračoval, je vlastně už skrytým vrchlíkem látkovým, už má i krytou membránu, klasickou vroubkovanou, a tohleto má vlastně označení 2AN63370 a má to takovouhle tu samolepku, která se snad dělala jenom snad rok, myslím, rok, když tak mě opravte, rok asi v roce 55, 56, teď přesně nevím, nějaký NY tady je. No a pak pokračovalo dál, což bylo vlastně AROčko už, myslím, tady už ještě to má slopnutou tu samolepku, ale je to už ARO 711, teď se mě to úplně vypadlo, což je vlastně úplně to samý, vlastně se tady skoro nic nemění, jenom to dostalo jinou barvu, ale ono zvukově se toho mění dost, víceméně, já bych skoro řekl, co reproduktor to unikát, teda aspoň tady u mě tady, co jich, teda mám ještě tam mám nějaký. Jo, takže ten má v tyhletý tyrkysový barvě. Tohleto, to už je klasická barva ARO. Má to tady, ale to je ARZ711, ono to v podstatě konstrukčně je stejný, aspoň si to teda myslím, i když mi přijde, že ty ARZ jsou uřvanější, a já teď nevím, jestli to je, čím je to způsobený, jestli to je způsobený tvrdším papírem, nebo tím, že ten okraj byl víceméně lakovanější, anebo jiný magnet, anebo možná i jiná cívka, jo? Každopádně ARZ hraje jinak než ARO. ARZ hraje trošku víc uřvaněji. Tohle to šedivý hraje líp než následně tohleto modrý, což je vlastně ARZ711 také, ale je tady modro a šedivý magnet, jo. Ale tady je to hodně opatlaný, teda hodně, o dost víc opatlaným takovým nějakým, a je to tady hodně tvrdý. Ten, v podstatě ten reprák nemá šanci se skoro jakoby. Jo, hodně jsem to tady musel promačkávat, abych z toho repráku dostal aspoň nějaký rozumný zvuk. A pak i z této strany, co se týče tady, je to tak volepený, že to, ten koš, nebo respektive ten papír byl přilepený i k okraji vlastně té konstrukce toho reproduktoru. Jo, takže jinak je to úplně stejný, akorát říkám, je tady tvrdší trošku ten papír. A pak právě, že tuhle ty AROčka, ARZka v 70. letech, to myslím, že vymizelo, možná počínaje 80. let. Ale vlastně v 70. letech už ta konstrukce, což je vlastně úplně stejná, to se můžeme podívat, krom magnetu, ten je šroubovaný a zůstal šroubovaný furt stejně, jiná konstrukce, tady byly přidaný uši, a tohle to už je ale basák na gumě. Když to tady to bych řekl, že se furt jedná jakoby o širokáč. A tohle to už je víceméně basák, který už má
látkový kryt. Tady by řešil, že furt je textilní ten vrchlík, a tady už je papírový. Samozřejmě už je to na gumě a je tady Alnico magnet. Tohle to je ARN 738. No a tohle to pokračovalo vlastně, ať už takhle v modrém, a teď nevím, jestli i modrý mohl být magnet. Samozřejmě mám tady i pár, kde jsou, myslím, že úplně komplet černý. Teď se nejsem ale jistý, jestli je to magnet, ale každopádně koš je černý. No a pak by si člověk myslel, že se ta konstrukce asi jako úplně ztratila, protože pak přišly ty 11 palcáky, myslím, který už jsem tady ukazoval na Bazoši, to ještě ukážu pro porovnání. Tak, tady máme ten větší basák a tady je ten původní, jo, takže magnet má, ale dobrý. Tak, takže tady vidíte, kdy tady to je možná 10 palec, tady to je 11. Každopádně, tohle to je 30 a tohle to je 27, 27 cm. Takže to je tak pro porovnání na rychlost. A vrátíme se k tomu, co jsem vlastně pořídil. Člověk už by řekl, že už to jakoby dál se nevyvíjelo, že jo, ale myslím, že Tesla nebo TVM vymysleli, že dají dokupy zase ten širokáš, takový nějaký ten uřvaný. A což je, a myslím, že to je označení ARO 7908 nebo 04. Ale já jsem za dobrý peníz pořídil širokáč ARO nebo tohle to je možná ARZ 711, ale upravený. Já mu ukážu. Vypadá takhle. Dá se říct, že fakt vypadá jak novej. Tady je i textilní okraj. Samozřejmě je to tvrdý, jako blázen. Jo? Jo, to slyšíte už jenom jak poklepu. Jo? Prostě má to větší klobouk. Na poklepání je tvrdý. A magnet je tady, samozřejmě vzadu je to modrý. Magnet je větší, to si hned ukážeme, že když tady vezmu klasický magnet, tak je o malinko větší. Jo. Nevím, jestli to je nějaký jenom nějaký kryt nasazený, protože mi přijde, že to je jenom přesazený jako kryt. Je to ve 4 ohmech a má tady je tady napsáno 80 až 130 W. Jo, takže to je nejspíš, protože vím, že se to dělalo, jak to někdy do té úpravy dělal. Každopádně reproduktor hraje a to jsem se s vámi chtěl jen tak podělit, že jsem ho získal, ale mám bohužel jenom jeden kus. Získal jsem ho z bazaru, myslím, a nemám to zdokumentovaný, myslím, že, anebo jestli možná i na Aukru jsem to získal, ale už to tam v té historii není. Každopádně mi budete muset věřit, že to vyšlo na 129 korun, a 69 korun byla zásilkovna. Takže za dvě stovky jsem říkal, že mě docela zajímá, jak ty úpravy v té době, nebo i dneska možná, se dělají a co se z toho reprá kvůli ne. Basy to nejsou, ale vydrží docela dost tím, že vlastně ten papír, ta membrána prostě nevychyluje tolik, jako u těch měkčích verzí. Čím starší, no tím starší, ty ARO, ty tyrkysový ARO 711, ty hrajou podle mě úplně nejlíp, co se týče spodní hranice, pak samozřejmě to musíte doplnit nějakým výškáčem. Ty basáky nevím, ale ty basáky zase úplně něco jiného. A samozřejmě v nějakém videu si možná ukážeme porovnání, buď jenom tohleto reproduktoru s nějakým tady z těch, anebo jestli chcete, tak to porovnáme všechno dohromady, jo? Ale to mi dejte vědět. Ale na tohle to, když si někdo bude chtít, tak a dá mi vědět, že to chce vidět v akci, jak tady reproduktor hraje. Ono samozřejmě dělat to porovnání je docela složitý, ale teda aspoň pro mě, jo, možná pro někoho ne. Ale jestli to někoho zajímá, jak každý reproduktor hraje, vezmeme jednu písničku a můžeme si to zase otestovat, jako jsme to dělali třeba u reproduktoru do Felicie. Kdo neví, tak se ať se podívá tady nahoru nade mě. Jo, já mám taky v plánu někdy udělat možná porovnání těch širokáčů, protože já ty širokáče
mám docela rád. Určitě to Aro 711 je docela zajímavý. To je taky zvláštní, mám dvě tyhle ty stejný tyrkysový Aro. Jedno je možná o malinko starší, ale každý hraje úplně jinak. Jo? A nevypadá, že by byl nějak poničený nebo že by nebyl vycentrovaný. Prostě to hraje, každý reprák hraje prostě úplně jinak, jo. Tak to je asi dneska všechno a díky, že jste se koukali a zase někdy v nějakého bazaru nebo nějakého videa. Tak mějte se, čau.